Strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání správný zápis, označte křížkem. Takže opět tři úlohy, no a já v první úloze vidím co. Vidím zde přímku, polopřímku nebo úsečku. Podívám se do zápisu AB, ano, vidím zde, čili úsečku AB, čili to je vzdálenost od jednoho bodu k druhému, tady ta. No a mám rozhodnout, zda bod C na úsečce AB leží nebo neleží. No je bokem té úsečky, takže neleží. Jak je to zde? Mhm. Takže tady se musím zajímat o úsečku GH, úsečku s krajními body G, H, no a pokud se jedná o bod F, zda leží nebo neleží, tak ten je uvnitř úsečky, takže tady leží. No a podíváme se na úlohu C. Úsečka UV, tak tady, jeden krajní bod, druhý krajní bod a bod T sice leží na stejné přímé čáře, ale leží úplně mimo. Takže bod T neleží na úsečce UV. Zkontrolujeme, máme to dobře. Takže jsme si procvičili vzájemnou polohu úsečky a bodu.